tady čtu článek, že se městům a obcím nedaří vymáhat pokuty za dopravní přestupky ukrajinských řidičů. Řada z nich totiž nemá zaplacené povinné ručení a zároveň nikde neuvádějí místo svého pobytu. To je zajímavé, ne? Co na to říká ministr vnitra. Od začátku konfliktu na Ukrajině sledují obce nárůst nedoručitelných pokut. Změnit by to měl povinný registr ukrajinských vozidel, a je, že jich tady je všude, který spustí ministerstvo dopravy letos v říjnu. No já jsem zvědav, kde je budou teda hledat. To je u Fialovy vlády stále dokola. Hned po invazi na Ukrajinu jsem vládu vyzýval, aby si udělala registr profesí uprchlíků, který nám míří. Poláci to udělali. Například zdravotníci byli takhle evidováni. No, takže podle statistik České asociace pojišťoven na území Česka asi, poslouchejte dobře, 42 tisíc ukrajinských vozů. Z toho asi 10% nemá zaplacené povinné ručení, protože samozřejmě naše garnitura říká, že oni mají nárok na všechno, místo toho, aby měli stejné závazky a povinnosti jako naši lidi, což jim umožňuje půlroční odklad pro osoby pod zvláštní ochranou. Takže já nevím, proč na to má někdo výjimku. A mělo by to být automaticky, že do 7 dní musí být povinné ručení české. Jak je to s technickou prohlídkou? Kam naši řidiči jezdí každé 2 roky. Takže asociace pojišťoven uvádí, že od března 22 do června 23 bylo nahlášeno 201 nepojištěných škod ukrajinských vozidel. Za tyto škody Česká kancelář pojistitelů zaplatila 16 milionů korun a očekává se, že dalších 4,2 milionů ještě zaplatí. No, tak to platíme my všichni, daňoví poplatníci. No, a ještě ohledně ty ochrany, kterou chce pan Rakušan teď prodlužovat. Jo, tady já jsem teďka dával rozhovor Parlamentním listům a jsem se ptal, proč vlastně ukrajinský muži mají tu ochranu. Tady například ministerstvo zahraniční zkázalo ombudsmanovi, který se zastal Ukrajinců, že mají povinnost narukovat do války. Tak nevíte, jak to vlastně je? Matky, děti samozřejmě. A muži? A proč? Zkuste mi napsat něco.